Hezký odpoledne, přátelé. Děkuji, že jste se připojili a že společně chcete slavit 25. výročí Nejavy. Jeho karmo, jeho dřívno a arigato gozaimasu, konexion můžete いただいて、宮城の25年記念日を一緒にお祝いすることをしてくれてありがとうございます。Je to neobvyklý čarový obřad, který jsme pro vás připravili. Antoni kavata o čánu seki ですけれども、このようなコロナワイルスの時期ですので、他にはできなかったので、この考えられてきて、私たちにも全く新しいことです。V téhleté době koronaviru nebyla jiná možnost, než se sejít takhle po internetu. Přestože je to pro nás úplně nová věc a neumíme se v tom pohybovat, tak jsme se odvážili to zkusit. A tak nám prosím, odpusťte, že ne vždycky zachováme všechno, co je předepsané v čajovém obřadu. Vlastně si vytváříme nový čajový obřad. Mateřská cíla ima madenáju na očano seki o skutte mas. Deskara iroiro zaho o skoši improvization shite, sore o zehi yurushite kudasai.で今日お師匠お客様のお席に先生アキコ尾崎が座っていらっしゃるんです。それは素晴らしいことです。ありがとうございます。Dnes na místě hlavního hosta sedí paní učitelka Akiko Ozaki. Je učitelkou ve škole Urasenke a je velice významnou mistryní.Akiko 先生は大変優れた先生で、この席に私部長の弟子として本当に申し訳ありません。A ještě máme Petra Želu, který se také učí dlouho čarový obřad, miluje čarový obřad. A dnešní jeho pozice bude zcela neobvyklá.今日はまたペトル・ジェマという方は2番目の席に座ってるんですけれども次客と違うわけです。ペトルはお茶の勉強も、昔からして、とても好きです。A jaké asi je to místo, které jsme tedy pro něj připravili? Je pomocníkem hlavního hosta, tedy donese cukroví a všechno, co bude potřeba. Ale současně bude dbát i na to, aby připomněl a aby pro něj i překládala i do češtiny, protože s Akiko budeme, se sensei budeme mluvit především japonsky a vy byste nerozuměli. Takže se budeme snažit, budu se snažit mluvit i japonsky, i česky. A protože Petr je tady, tak mě to pomene, že i vy u svých počítačů jste tam a sledujete jako oknem nebo dveřmi, sem do naší místnosti, co děláme a co si povídáme, takže to bude i češtině. この席に2つの言語があります。日本語とチェコ語。で、たくさんのチェコの皆様は、やっぱりチェコ語しか通じない日本語できる方もいらっしゃるでしょうけれども、そのためには、ピーターさんは、フィーターさんのためにも私がチェコ語まで通訳するんです。そうすると皆さんもわかります。Vítám tedy
příznivce Mijavy a milovníky čarového obřadu tady v Praze, místnosti domu, který je více než 100 let starý ve druhém patře. A tady jsme si vytvořili naši čarovou místnost. Como ano, sé que va a distraer que con el giorno da temono la macaí para más de mi cai no hea de canse en Europa está y ni ni honte que na hea o escuri más de sobre mo es así cuando te sio sobre ya está la situación. まずお軸の方なんですけれども、今の情勢の本当にちなんだ素晴らしい伝言だと思います。日日これ今日と日本語で申しますが、どのようなお気持ちでダイヤさんが今日ご用意されたんでしょうか。やはり今年実際始まったときに日日これ今日を初釜に飾りました。宮部の初釜。どうしてかというと、みんなスチフィーのような年になるとか言ってたりして、いや、スチフィーじゃなくて、もうきっと素晴らしい年になりますけれども、どちらにしても、どんな日でも一番好きな日になるように、悲しい時でも生きるのはやっぱり大事ですので、なんとその後2ヶ月後にはウイルスの関係で私たちは驚かされてこのようなことになりました。ですから今は、E メールを送る時もこの字を使ってみんなに勇気を出すように毎日楽しいことを見つけて、毎日楽しめるように。Tu parlais de la suite de la canadienne Yenapsano, Nichi Nichi Koreko Nichi, a znamená to, každý den je můj oblíbený den. Je to určitě svitek, který vypovídá o naší době. A já musím říct, že ten svitek jsem použila i při prvním setkání Mijavy. A bylo to proto, že na Grand Restaurant Festivalu bylo téma sci-fi. A já jsem chtěla říct, že i když se to zdá hrůzný, tak určitě ten rok bude zajímavý a krásný. Ale i kdyby třeba některé dny byly náročný a smutný, tak ať to vždycky zvládáme. Tak to bylo moje poselství do nového roku. A samozřejmě, že jsem vůbec netušila, že potom přijde koronavirus a že se takhle budeme bát o svý životy a o životy svých přátel a o celou zemi a o celý svět. A takže ten svitek teď ještě víc má svoji vypovídající hodnotu a pomáhá nám přežít každý den v nějaké přátelské pohodě a vědět, co je dobře dělat. Darja の方も前大徳寺さんも含む自責王子も本当に代表的な裏千家のそれの大徳寺さんもね、本当に心が本当にここにこもっているような気がいたします。お花の方も本当に今の時期の素晴らしい色とりどりな野原にあるようなもので、うちの田舎のところにはこの花がちょうど咲いてますので、朝を撮って行きました。本当に大きく行けて、なんとなく私たちはお部屋に3人しかいないけれども、その弱いお花はこのように重要です。お花からも力をいただきましょうと思って、
普通の一般のお花を持ってきました。お花入れも花入れは、うん、アメリカの作者、ベリー・シングルトンのペンシルバニアで登り窯に持ってて、私はアメリカに住んだ時は毎年5月とそれから秋、窯を焚いた時に行きまして手伝いました。で、ベリーさんから、これは、粒の、お茶の、粒みたいな形で、お茶にはいいかなと思って求めたものです。たまたま過ぎていく、アウトランディア、ミニヒブリスティツキー、スカラシュラ・ダイトプチ、je to významný autor a škola Urasenke,největších čarových škol v Japonsku. Příslušníkem je i paní učitelka. Tak ty také často zavěstí do toponomy svitek od stejného autora. Takže to je velice milé, že právě tenhle ten svitek visí dneska tady v toponomě a můžeme si ho užít. Květiny ve váze jsou, vystihují to roční období, teď je jaro. Já jsem ty květiny ráno natrhala na naší zahradě. Snažila jsem se udělat velkou aranžerii, protože jsme jenom tři tady v místnosti a je ta těžká ryba. A právě ty květiny, přestože každá z těch květin jsou velice zranitelné, tak nám dodají odvahy, že i taková zranitelná květina může mít tak velkou sílu dát krásu do místnosti a předat tu krásu i lidem. Váza, v které květiny jsou, tak je od amerického autora Billy Singletona z Pensylvánie. A má tvar nádoby, do které se uchovává čaj, aby dozrál do podzimu, kdy začíná ten rok čaje. Jsou tam takové tři úchyty, kterými se uchytává ten pokrok. Zadvá i pokrok se si. これは立教好みの自分の爪でございます。シンプルで本当にこの工場のもの、工場の糸はとてもいい飾りになっていますね。お茶色は私の先生、東玉秀の、彼は私のために削ったもので、で、初心という名前にしました。どうしてかというと、私はその時、家族でトルコに行きました、ジャイカから。そして、その時、私は日本の文化を代表するという立場でした。何もそんなにできなかったのに、
で、先生は私に、あなたはトルコにいるときは誰もお茶できないから、あなたは、何かダイヤ一番になるのはいけないよと、あなたはやっぱり、いつも初心の心でお茶を作っているというメッセージで、私はこの茶作をいただきました。Na cune je čivna cune, střední na cune a byla to oblíbený tvar a forma pro cenu rikiu, rikiu bonomitry a rikiu, jak víš, tak je považován za obce čilového obřadu a z jeho tradice celé staletí se čilový obřad odbývá podobným způsobem. A čašku tedy lžička bambusová, která vypadá jako velice obyčejný předmět, tak často je nejcennějším předmětem při čelovém obřadu, a to proto, že v místnosti spolu je ten autor, který tu lžičku připadá. A v tomto případě je to můj učitel Azuma Gekušu, který když jsem přišla do školy, tak mi bylo 22 let a on byl taky mladý učitel a předával nám všechno úžasným, nesmírně spontánním způsobem a ovlivnil mě natolik, že čel pošel potom celoživotní láskou. A ta lžička má jméno Šošin. Šošin znamená srdce začátečníka. Je to i filozofický termín, který říká, že máme vždy všechno dělat sice se zapálením, ale s tím, že jsme stále se máme zkučit a že vždycky se máme povyšovat. Já jsem tuhle lžičku dostala od svého učitele, když jsme odjížděli s rodinou do Turecka. A já jsem tam měla reprezentovat japonskou kulturu a brali jsme si s sebou veškeré náčiní na čelový obřad, dokonce i podle hlupata. A můj učitel mě tou lžičkou chtěl sdělit, že i když budu mezi Turky, mezi lidmi, kteří asi čajový obřad nebudou znát. A tudíž mi nikdo nebude moct zkontrolovat, jestli to, co dělám, je správně. Tak mě připomněl, že vždycky mám mít pokoru a vždycky mám myslet na ty ostatní, že všichni jsme začátečníci ve všech oborech. Je to dokonce i krásné být začátečník. To je ten filozofický termín úžasný, že začátečník se má co učit a má nesmírnou odvahu a zapálení. Takže to je lžička, která nám taky dneska má říct, že i v začátku nového světa je spoustu věcí, co se můžeme naučit. Ono šošin to je, どうしてかというと、私たちはどのように生活したらいいのか、どんなに物事を考えた方がいいのか、まして毎回こう顔をかぶせて会話して、お互いほとんど誰だか知らない、新しいものばっかりですので、そうすると、勇気を出して新しいことを習うのは楽しいという心の概念で、毎日向かった方がいいということです。すごく風が、ね、すごく存在感のある素敵なお釜ですね。ありがとうございます。
dragon の幽霊の模様も、ね、素敵ですね、うん、今ちょうど雅の建物の外に鯉のぼりがなったりですか、これもまた勇気を出して、ね、歩ったらなりはそういうことも考えられるけども、まあ、やはり物はよく話してくれますね。Да, комбице железна на горку воду, випаря велице зима уж много лет, že je možná zácná stará комбице. Má na kresba jako vyrytí, má tam obraz draka a to připomíná také, i ten drak připomíná, že je dobře mít odvahu, a zvláště v dnešní době. Před z balkónu domů, kde je Mjavy, vlají kapři kojnobory. A právě ty se stanou drakem, když doplují až nahoru po všech kaskádách, všechny přeskočí a plujou proti proudu a mají tu odvahu. Takže jak vidíš, tak se obklopují dneska předměty, které nám mají dělat odvahu, včetně toho draka na konvici. Věci nádherným způsobem mohou k nám promlouvat skrze symboly. A včera opravdu je to velký zážitek, že si můžeme hrát s těmi symboly a užívat si. これは斧の、小さいブラウンですね。この斧爪と蓋置き、そして実際水差しも、エチオピアで、お客様を招いてお茶席をする予定で、日本の友達にお願いしてアドバイスしていただいて、どんなものを持ってもらった方がいいかということで、この3点を買いました。やはりエチオピアの方は大変喜んでくれました、この味噌の側のテーブルはなかった、棚がなかったんですけれども、その時はエティオピアのテーブル、今日エティオピアの椅子、懸垂を置く小さい、テーブルを使って、大変素敵な席になりました。喜んでいただいてとても嬉しかったで、マリー・ブビーネz divadla NO, na kterém je víčko od kondice, taky velice poutá pozornost a krásně ladí s ostatními předměty na stolečku. Já jsem tadyhle ten bubínek použila při čajovém obřadu, který jsem dělala v Etiopii. A protože jsem ten čajový obřad plánovala předem, tak jsem požádala moje přátelé v Japonsku, aby pro ten účel pro mě doporučila vybrali náčiní. A tehdy paní Ono a moje přítelkyně Hiroko vybrali tady na tu krásnou misusashi, onatsume a futaoki. Všechny ty předměty krásně ladí. Tehdy v Etiopii jsem neměla tenhle stolek misunodana. Ale
Použila jsem historický stolek etiopský, etiopskou židli a etiopský mám stoleček na nádobu, do které se odlévá použitá voda. A bylo moc krásné, byl to velký zážitek i pro mě a byla jsem moc ráda, že ti etiopští hosté, že si užili ten čelový obřad a to ladění toho náčiní, ta harmonie, která byla vytvořena i z jejich předmětů, tak je to nesmírně těšilo. Tak asi おいしいお感じです。これはミヤビセレです。わあ、おいしいですね。ミビと言います。ミヤビ、ミビ。ミビ。お店に来たら食べられます。もう結構3年ぐらい。本当ですね。おいしい。あ、そうですか。嬉しいです。To cukroví je z produkce Miyabi a jmenuje se Miyabi, tedy Miyabi, Miyabi, no krása, je krása Miyabi, no, krása z Miyabi. いかがですか？あ、お茶、素敵なお茶飲みやすくて、お茶の手下がりやすくて。うん、あ、抹茶もおいしい。あ、抹茶の名は望みです。まあ、でよくお正月にでもいで、ね、いただけるけど、望みはやっぱり、うん、あ、またね、頑張りたいね。ね、うん、
čaj, který paní učitelka pije, je čaj, který se jmenuje Nozomina Nen. A je z oblasti blízko Kyoto. A ten šálek je kolem Shirogaku. Výjimku ですけどもね、かなり、どう思いますか？素敵です。ちょっと手に収まる感覚が。ねえ、飲みやすくて、口当たりがすごく飲みやすくて、この茶碗に大変思い出したし、気持ちなんです。どうしてかというと、私のおばあちゃん、先生、高橋局梅先生は、髪の色はよく紫にちょっと染めてたんです。で、彼女の一番彼女が好きだった生徒は私の先生でした。彼はその先生から楽のお茶碗をいただいて、薄化粧という名前になってたんです。で、私の先生には、そのお茶碗はとっても大事なものだった。箱に入ってるんですよ。でも中に先生は、お布団みたいなものを作って、大体一緒に入れてたんです。で、普段使わなかった、お茶碗に時々使います。もう時々先生はその気持ちになって、私も彼にとって、彼が好きだった生徒だったんです、私は。嬉しかった。で、彼も時々、それはとても貴重な時だったんですけれども、ダリア、薄化粧を取って、私は何に言って、場所が分かったから、取って、箱から出して、そして使いました。で、彼にお茶を出しました、先生に。それは私たち二人の秘密の素晴らしい、なんか気持ちでした。で、私も薄化粧が欲しかったんですけども、当然なかったんですよ。で、一回、清水寺に向かって歩いて、素敵な店があるじゃない？そこにちょっと寄りまして、でこのお茶碗に目に入って、これはなんか違うけれども、フィーリングはその薄化粧だ。なので全てのお金、その旅行のお金、何々のお金を使って求めました。で、私にとって一番大事なお茶碗です。でそれを今日使って、こうまでてください。本当に意味がある。意味がある。柔らかい気持ちで、すごくなんか愛情があるような気持ちで、お茶の量もすごく素敵に見えてきますね、映ります。Tenhle šálek má krásnou historii a je to historie, která se velice dotýká mého srdce, protože je to šálek, který jsem si koupila, protože jsem chtěla mít něco, co měl i můj a má stále můj učitel. On měl učitelku, to byla moje babička učitelka a tam u mých prvních zkoušek čarového obřadu, paní Takahashi Gekubai, sensei, ta založila školu Fugensaro a ona darovala mému učiteli šálek a ten šálek dostal jméno Usubishiro, lehce najíčeva. Paní učitelka Gekubai měla šedivé vlasy, ale vždycky si tam dávala ještě odstín fialové. A mně se vždycky moc líbila. A ten šál vždycky někde i připomínal tu paní učitelku, i když potom už nebyla mezi námi. Pan učitel občas, když jsem já měla svoji hodinu, tak řekl, Dario, vyndej lehce nalíčenou
A já jsem ji věděla, protože jsem věděla samozřejmě, kde je. Měla svou význačnou krabičku a pan učitel nechal do té krabičky ještě udělat vatovaný pouštář, do kterého se balím. A takže z toho pouštáře jsem vyndala a připravila jsem čaj pro pana učitele a to byla naše intimní chvíle. Samozřejmě, že byla tak třeba dvakrát do roka, ale to bylo úžasné. No a já jsem takový šálek chtěla mít s sebou, i když jsem odjela z Japonska a když jsem dresem. A jednou jsem šla do Kiyomizu kláštera, je tam sedy do obce a okolo jsou obchody s krásným zbožím keramickým. A tam jsem za vitrínou viděla tenhle ten šál. A na první pohled jsem viděla, že to je ten nějaká, něco má společného s Ugešou. Takže jsem použila všechny své peníze tehdejší. A ten šálek je teď se mnou, je to moje Usubešo a moje vzpomínky jsou jen. Ten šálek má nesmírně milý, předává nesmírně milý pocit lásky a přátelství, ta růžová barva a to raku, ta křehkost, která raku je, tak to mě je nesmírně milé. A chtěla jsem právě tenhle ten šálek dneska použít, protože prostě jsem chtěla.
先生特に驚きますでしょう。このお茶はどなたさんのお茶かしら。お茶じゃないですか。あのこのような席はないんですからね。インターネットで誰かが望むということはありえないんですけれども、やはりあの見てるお客さんも大事にしたいと思って、でこのお茶は、まあ、飲めないからインターネットであるお茶は飲めないですけれども、作りましたよということをインターネットで伝えたいんですので、それでもそのまま置きますよ。このお茶碗は、あの、ハリーです。ハリーです。あの、現代の作者で、私はハリーに行って、この方のアトリエに行きました。で、あの、このお茶碗は、近代的なフィーリングがあって、とても好きだったんです。そして、その先生のストーリーも、好きだったんです。そしてかというと、この先生はあの医学を勉強して歯医者さんになる予定で、最後の試験の前に夏に萩に行きました。お茶に招待されて、そこでお茶の魅力を感じて、歯医者さんのをやめて、あの陶芸を作り始めて、しかもお茶の席のため の、 あの道具を作っています。で時々ハギで壁のすべての同じ作者の道具を使ってお茶会とかお茶事をするそうです。でそのお茶会で、あの会った方は奥さんになって、一人ですね、まだまだやってないんですよ。ですからこれはあの時々、人生は変わる。そうですね、何かがあって、きっかけがあって変わるんですね。でもそれは必ずしも悪いっていうことじゃなくて、なんとなくこの先生のストーリーを聞くと、面白い、人生は面白い。なんで、多分会社さん、日本では会社さんの仕事はお金になるけど、芸術家になると不安な道に。でも彼はとても幸せな方だったんです。でこういう、思い出はこのお茶碗にあります。というわけで、皆さんにね、食べて差し上げるという心は本当に素敵な心だと思います。ありがとうございます。先生のおかげで、この席はできるから、嬉しいです。いつも本当に助けていただいているので、これもご縁、本当にそうです、ね、ご縁ですね。ご縁、ご縁しか言えないのだの、感謝してます。感謝してます。ありがとうございます。これ、うちとおかせ、うちてては、トーチ、マーメン、タコビラ、シャーレット、ナタリスク、マタスク、ツリーニングナティア、チャイ、ツリーチョナティア。あ、ことじゅチャオリ、オブジャット、s hosty, kteří se dívají okénkem internetu, vůbec neznáme. Vlastně si zkoušíme, jak to vypadá. A mě dolí to, že ti, kdo se připojí, nemají ten osobní zážitek. A tenhle ten čaj je pro ně i pro tebe, Petře. A já věřím, že se setkáme při čaji, kdy si i ten čaj pak budete moci vypít. Ten šálek má také zajímavý příběh. Je z oblasti, z města Hagi, Hagiaki, tedy keramika, která se vyrábí právě z té hlíny, a má specifickou glazuru, specifické ty prasklinky. A já jsem osobně navštívila ateliér tohohle umělce a jeho příběh byl nesmírně zajímavý, protože on byl studentem, měl se stát zubařem, což v Japonsku je profese velice dobře hodnocená a určitě by měl život dostatečné bohatství.
A on v posledním ročníku v létě jel do města Hagi, byl pozvaný na čarový obřad a čarový obřad mu absolutně učaroval, upoutal. A on začal dělat keramiku a stal se význačným umělcem. Jeho věci náčiní na čarový obřad, tak v Hagi jeho přátelé dělají čarový obřad, který je použito jenom jeho náčiní, to je zajímavý přístup. A on při tom prvním čarovém obřadu poznal i dívku, kterou se potom vzal za manželku. Takže ten příběh vypovídá o tom, že někdy se nám cesta začne trkat, někde se něco udělá úplně jinak, ale nemusí to být vždycky zlé. Někdy je to i dobrodružné a zajímavé a ukazuje to, jak život přeměnách může být zajímavý. Tak to na ten šálek může připomenout.
ありがとうございます。Děkuji vám všem, děkuji vám všem. Arigato gozaimashita. Nasame. Arigato gozaimashita. これから目当ては難しい時期を迎えますけれども、一つの覚悟だけはしました。茶道を目当てを通して、もっともっと皆さんに持っていきたい、紹介したい、よろしくお願いします。Není velká ekonomická situace a nikdo neví, jak to bude dál. Ale jednou jsem si řekl, že od teď, protože začínám nové čtvrtstoletí měby, od teď chci ještě více skrze měby přinášet lidem nádheru člověku, pořadu a popustivost. Tak mi prosím v tom všichni pomyslí. Este en esa deji cono mokujyo sado kilometro mokujyo ni abi nantoka ochi tsukeru mokujyo o tasukete kudasai yoroshiku onegaishimasu では、これで。さようなら。